Takže všem hodně štěstí. Děkujeme. Doufám, že se bude dařit tak, jak se dařilo v Inheru. Že síla atmosféry zapůsobí. A vytáhneme ten jeden box z kejsu, který obsahuje nějakou pecku. Takže teď se budete muset dívat, jak rozbaluju balíčky, ale už je to trošku lepší, doufejme. Aspoň s mýma rukama teda, že se tak netřepou. Takže první balíček, Logan Couture, Tyson Berry a Elite Lovanen Silver Spectrum pro Nashville do 85. A Josi pro Nashville. Balíček číslo 2. Josh Bainey, Dominik Kubalík a Igor Sokolov do 999 pro Otavu. Klingberg. Balíček číslo 3. Nikolaj Ehlers a Ruby John Gibson do 499 pro Anaheim. Marchessault a Hertl. Čtvrtý balíček už se povedl. Patrně. Vypadá to na nějakou memo. Je Kevin Lankinen a vypadá to na tu Time, Threads of the Time a je to Patrick Marlowe pro Maple Leafs. Zajímavá volba, že tam nedali Marlowe za San Jose. A Švečníkov. Takže ještě 4 balíčky. Máme zatím jeden hit. Ze 3. Nanuk. A bude tam Aurum teda jako jeden hit. A je to pro Buffalo Rasmus Dahlin. Adam Fox a Jordan Binning, no opět jenom 3 karty. V balíčku s Aurum. Tak pojďme nějakou tlustou memorabilí. To nevypadá. Olivier Bjorkstad, Mikko Rantanen a Ruby je nováček pro Philadelphia Flyers, Cam York do 499, Brian Rust, tak a tady máme tlustou kartu, je chvilka napětí, hodně tlustou, Voráček, Tomáš Grajs a je to nováček opět pro Otavu a je to krásná karta. Jacob Bernard Decker 96-99 a je teda tady ale dosti zničená v tom výřezu. Takže si, kdyby to chtěl někdo řešit, dám box. Ne, že bych mu dal nový box artefaktu, ale číslo boxu. Drew Doughty a poslední balíček teda. Kevin Lankinen, opět Voráček a Darnell Nurse do 499 na Ruby. Alex Tach. Takže to byl náš goal break. Ten hit asi není špatný, škoda toho poškození a záleží pak, jak se ten hráč vyvrbí. No. Jsem doufal nejdřív, že je to nějaká kus rukavice nebo něco, co tam přečuje v té grafice, ale bohužel je to chybka na kartě docela velká. Takže tak.